Tome, máte za sebou další zápas, přípravy, čtvrté utkání, čtvrtá výhra proti Olomouci. Jak se tobě konkrétně hrálo, protože ty ses vlastně vrátil po takovém nepříjemném zranění, když jsi byl zasažen během Mountfield Cupu a dal jsi tam menší pauzu? No, tak dostal jsem do krku, ale už je to celkom lepší. No, ta prvá třetina byla taká horší a prehrávali jsme. Já jsem tam troška nedobek čekoval hráče, či dostali jsme gól, ale už jsme nějaké dali a už se nám hrál lepší, no a nakonec jsme vyhrali, čo je super. Měl jsi docela solidní produktivitu, gól, stál si na správném místě, tam, kde jsi měl stát, když jsi mi vypálil k tomu asistence, tak asi i s vlastním výkonem tady může být spokojenost? A tak spokojený, nemůže být nikdy spokojený, stále to může být lepší, takže je to len příprava, ale tak treba podávat ještě výkony na 100%, no a připravit se na tu ligu, čo nejlepší. Je pravda, že už moc teď zápasů a přípravných dnů nezbývá do Ligy mistrů. Pozítří hrajete v Liberci a pak už vám de facto začne ostrá sezona. Vnímáte to, že se to rychle blíží? A tak tu Ligu majstrov jsem ještě nehrál, čiže bude taková nová skupcenost, budou tam určitě dobré týmy, čiže já se na to aj těším. A ta sezona už nech začne a nech to tam můžeme valit. A my jsi tam valil v hradeckém dresu, kde seš vlastně novou tváří. Když jsem se díval, tak ty seš vlastně takovej banskobystrický patriot, kde jsi hrál od malička, kde ses narodil, de facto zatím jsi tam hrál celou kariéru, na chvilku si odskočil do Slovanu, no a pak jsi odskočil na východ Čech do Hradce, tak jak to vůbec došlo, že ses vydal sem k nám pod Bílou věž? A tak volal jsem vlastně aj s trenérom po sezóně nějak, že by chceli, aby som prišiel sem, tak som rád, že som dostal takúto ponuku ísť do Čiech a som mohol práve prísť do Hradca, to pekné mesto, klub, ktorý má vysoké ambície, čiže som rád, že som tu a dúfam, že sa nám bude dariť a pôjde všetko tak, ako má. Bylo to o tom, že si chtěl už vyskúšať něco iného? A tak každý sa chce posúvať čo najvyššie, čiže ja som takisto chcel sa dostať aj z tej slovenskej ligy niekde do nejakej kvalitnejšej a tak, čiže som rád, že teda som dostal tú možnosť, no a je na mne, ako sa jej chopím a ako to pôjde. Je pravda, že v kabine tá čechoslovenština tady v Hradci zní pomierne silne, i proto seš určite taký rád, že tady máš chalani od vás? Hej, tak je to taký mix, no je nás tu viac Slovákov, nie že viac Slovákov, ale a je to tak možno pol na pol, to je nejaký Lotyši, teda dvaja plus Slovinec, čiže je to taký mix, ale ja verím, že to bude fungovať a proste sadneme si, partia je super, takže to potiahneme až do konca sezóny a budeme sa na konci sezóny tešiť. My sa budeme taky tešiť na vaše zápasy, hodne šťastí, Tome, díky. Ďakujem a ja, majte sa.